10% plošné škrty v grantech se dotknou všech zhruba 40 pražských institucí napříč kulturním spektrem. V některých případech se plošné snížení prostředků vyšplhá až do řádu milionů korun. Vychází to prostě proto, že jsme zdědili ne úplně utěšenou finanční situaci města, řadu smluv, které jsou evidentně sice nevýhodné, ale taky evidentně nevypověditelné, a pokud by se vypověděly, tak by způsobily takové sankce, že to fakticky nejde, a tak nám nezbývá, než se s věcí popasovat. Já bych teda, věřte, nevěřte, o mnoho raději na tom zastupitelstvu vystupoval s tím, že jsou granty o 5% zvýšeny. Já jako z toho nemám žádné potěšení. Ale soudím, že tak jako všechny městské příspěvkové organizace se musí popasovat se sníženým rozpočtem, tak všichni, kteří jsou granty obdařeni, se prostě musí smířit s tím, že těch prostředků mají méně, než očekávali. Většina z divadel tak bude muset letos uvést méně nových inscenací. Škrty se v některých případech možná dotknou i technických profesí v divadlech, kam patří maskéři či inspicienti. Já si myslím, že nám nezbývá nic jiného, než prostě akceptovat skutečnost, že ty granty jsou konec konců rozhodnutí odborníků. Ta grantová komise je sestavena z 15 lidí, z čehož je jeden zastupitel a 14 odborníků na ty konkrétní obory umění. A že rozhodují poměrně velmi sofistikovaným systémem, který je notifikován Evropskou unií, a bodují prostě kvality těch projektů podle předem daných kritérií, a že pro nás zastupitele z toho vyplývá do přidělených proporcí zasahovat co nejméně. Máme-li respektovat skutečnost, že ti odborníci jsou jaksi schopnější to posoudit než my. Praha chystané snížení grantů avizovala již počátkem letošního roku. Plošným snížením víceletých grantů tak letos radnice ušetří zhruba 16,5 milionu korun. Celkem institucím vyplatí částku dosahující téměř ke 150 milionům korun.